Takže ahoj všichni, vítám vás u dnešního videa a v dnešním videu si koupíme Araba druhé generace. Jinak ano, mohla bych si našetřit na Araba třetí generace, jenže já to prostě nevydržím, jakože normálně, kdybych na nějakýho koně, co si chci koupit, neměla, tak bych si ho nekoupila, logicky, a počkala bych si prostě, až bych na něj měla. Ale prostě, jelikož se mi líbí prostě kůň, na který ho teďka mám, takže si ho prostě potřebuji koupit, takže tak. A jinak přesunuli je tady sem. A asi si budu kupovat bílou barvu, protože se mi asi líbí tak nejvíc, ale já nevím, já se prostě nemůžu furt rozhodnout mezi černou a bílou. Ale jelikož jsem se včera ptala, jestli je lepší bílej nebo černej, tak říkali všichni, že bílej. Oh, prostě ne, mně se mega líbí. Ale já se fakt jako nedokážu úplně rozhodnout. Ale černej nahoru není taky špatný. Ale já nevím, asi nakonec půjdu toho bílýho, ale ještě se jenom podívám, jestli náhodou se mi nezačal líbit nějaký jiný. No. Jakože takhle asi ne. Ale já reálně nevím, jestli se mám našetřit. To je mega těžký. No. Asi půjdu teda do toho bílého. Já nevím, jestli ho opravdu chci, jestli nechci náhodou toho černého. No. To je mega těžký. Já si půjdu do toho bílého. Asi jo. No. Jakože se mnou je to vybírání dlouho, takže jako doufám, že se nějak rozhodnu. Ale mi se líbí i ten hnědej. Je ten mega těžký. Ale tady ten se mi taky líbí. Prostě jediný z těch Arabů, co se mi nelíbí, je tamhle ten vedle toho hnědýho. Ale prostě já nevím. Ne, já nevím reálně. Napíšu. Tady Kabu zrovna, hello. Jestli tohle z toho videa vidíš, tak hello. No a reálně nevím. Tak jedu asi do toho bílýho prostě. Ok, já jdu prostě do toho bílýho, kašlu na to. Tak jo, 3, 2, 1, teď. A jméno bude teda, nevím, co je tady to, co tam může být. OK. Já nevím reálně. Já bych chtěla něco se snou. Myslím si, že žádnou snou nemám. No. Takže půjdeme do snou, jen to tu najdu. Snou. A teď? To bude třeba, já nevím, snou. Hej, já nevím, jestli je tu jako flake, jakože by to byl snowflake. Musíme najít flake, jestli to tady teda vůbec je. Flake, prosím. Jo, je tu flake, snowflake to bude. 3, 2, 1. Teď. Oh, už se veze, oh my god.
se mega těším, já jsem chtěla arábka dlouho celkem. Ale potom se nedaří dřív do další koně, což je celkem špatný, ale nevadí. Okay. Jinak zbylo mi teda 49 star koní, což není úplně moc, ale tak nevadí. Já mám zase ráda s koníkem. No a já teda doufám, že toho nebudu později litovat, ale myslím si, že ne, protože prostě nevím. Prostě se mi líbí a... Já si nebudu ani sundávat věci, já prostě na to kašlu a... Jaj. Okej. Hej, budeme ho mít na pastvině, si myslím, protože... Oh, tady je! Bude místo... Oh no, to jsem nechcela. Bude místo Cloud Dreama. A tady pak Caramel Star. Mám to tady rozdělený podle barev, takže jsem tady nechtěla úplně to zase zničit. Ale... Budeme se na něj podívat. Oh my god. Oh. Se budu snažit nějak nekoukat na kroky, jo? Takže půjdeme nějak... Super. Hele, vůbec se nekoukám na kroky. To nejde. No, dobře. Podívejme se na nějaké hřívy, jestli náhodou by mu neslušela nějaká jiná, nebo jestli nemá nějaký speciální, jelikož já jsem žádného arábka ještě neměla ve Star Stable, takže úplně jako nevím. Ale doufám, že jeho se mi úplně nelíbí, jak je na bok, na dvě strany. Ale tak uvidíme, jestli mu něco vyberu. Jo, super. Tak. A. Bolanky určitě ne. Podívej se nahoru. Dělej, dělej, dělej. Buď mu nechám, nebo mu koupím. Podívám ještě tak. Ne, to jsem nechtěla. Jo, nádhera. Takhle, asi mu později. Ne, nekoupím. Nekoupím mu žádnou. A teď už můžeme jít na kroky. Takže, okay, vím, že je tady celkem blbý místo na co dělat kroky, ale to nevadí. Takže nejprve chůze. Ale to je úplně něco jiného, protože jsem teďka furt jezdila jenom na kafín. A toto je úplně něco jiného. Tak, teď klus. Ten teda myslím si, že znáte z videí ostatních youtuberek, co mají rábka. Tady je cval. Ten taky můžete znát. Potom tady máte rychlejší cval. Skok. Ups, to se trošku neviděli. Skok. Trysk, rychlý zastavení a spírání. Takže já jsem mega ráda, že jsem si ji koupila, nebo nevím ještě, jestli to bude kluk nebo holka, protože mi přijde, že Snowflake může být pro holku i pro kluka. Ale já se asi podívám na nějaký třetík, ale počkat. Se nemusím... Jo, aha, ok. Jsem si myslela, že to půjde i na starý Araby, ale nevadí. Takže já se vám ozvu, až teda vyberu nějaký set nebo nějakou barvu. No, takže prozatím asi budu mít červený set, ale možná to časem ještě změním. To se uvidí. Ještě to nevím jistě. Ale já si myslím, že ta červená se na ní celkem dost hodí. A bude to asi teda holka. Spíš. Protože přijde mi lepší říkat Snowflake holce než klukovi, ale tak. Bude to teda holka. No, takže takhle teda vypadá a se teda kroky už jste viděli.
No a teda tak, takže pro dnešní video by to bylo vše a zatím čusky.